Vítejte ve studiu Moksha v dalším podcastu, kde je mi velkou ctí přivítat zde Guye Barringtona. Guy, welcome in Studio Moksha. It's very pleasing to see you in the studio. Thank you. Yeah, it's very nice to be here. Very nice. Takže Guy děkuje za milé přivítání. I would like to first ask Guy about his journey, the evolution of a Guy Barrington, of the work what you're doing now, because I know you from the work you're doing now, but you also implement lots of psychology background into your work, and not only the music, but also the shamanic journey. So please, can you tell us more about the evolution of the workshops you are doing? Ptám se Guye, jestli by nám mohl popsat jeho cestu vlastně k tomu, co dnes předává na jeho workshopech a v jeho hudbě, protože má za sebou i psychologické vzdělání a určité šamanské metody, které do celé té jeho práce vkládá, takže to není jenom o té hudbě a ráda bych, aby nám to Guy tady více přiblížil. So thank you, Guy. I've always had a very deep interest in human potential. Vždycky jsem měl veliký zájem o lidský potenciál. So at university I studied social psychology and sociology, observational sort of about humanity, see how we're doing. Takže jsem studoval psychologii a sociologii, abych vlastně do toho pronikl. Then I traveled for various years to Africa and India and Thailand and places, and again just really being very curious about humanity, how we manifest in different cultures and customs. A cestoval jsem po světě, cestoval jsem do Indie a do různých jiných kultur, abych vlastně hlouběji pronikl do toho našeho lidského potenciálu. So this is part of the outer journey, and at the same time I was deeply involved in a meditation process. A to je teda to mé cestování a to studium té psychologie, to bylo taková jakoby ta vnější cesta, ale zároveň s tím přicházela i ta vnitřní skrz meditace. I really enjoyed that in-depth way of connecting to yourself through breath and mantra and focus and just stillness. A opravdu mě zajímalo vnést se do toho světa skrz meditace a mantry, co to všechno přináší. And in fact, I was very content in the purity of meditation for several years, and then it started to stir. What about sexuality? What about emotion? What about relationship? A po nějakou dobu mě to naplňovalo vlastně prozkoumávat ten vnitřní svět díky meditacím a mantrám, ale pak se začal objevovat zájem i o tom, co je to vlastně ta naše sexualita a co to vlastně pro nás všechno přináší a co to obnáší. Also around this time, I was with children. I had my children, and so parenting and being around kids has always been a very strong part of my evolution. A zároveň i velice silnou součástí toho mýho vývoje bylo i moje vlastní rodina a mé děti. And when you have children, you realize you don't have so much time to sit down and meditate. So you have to find a different kind of meditation, which is the meditation of childhood, of parenting. A když máme děti, tak nemáme tolik času jenom tak sedět v té meditaci, ale musíme se vlastně naučit integrovat to do toho běžného života a stát se vlastně tím dětma a být součástí vlastně toho běžného života i s těma dětma a zároveň v té meditaci. So in the Indian sort of philosophical scheme, they called it the household yogi or sahaj yoga. Takže z toho indického pohledu se tomu říká Sahaja yoga. Can you please explain it more? Yeah, it's about waking meditation, about the meditation of daily life. Tak je to, ta meditace je vlastně meditace v bdělém stavu, meditace, kterou můžeme aplikovat v tom denním životě. So it's about integrating your state of being into the doing of existence. Takže to je i to integrování toho našeho bytí do toho našeho života. Yeah, or more simply, love in action. A vlastně úplně jednoduše je to ta láska v té akci, jo, v tom denním životě. I mean, I started to realize that meditation was beautiful and blissful, but it was very solitary.
Začal jsem si všímat toho, že ta meditace přináší tu vnitřní spokojenost, ale zároveň určitou formu osamění. So also around about this time, I discovered the power of dance. A v té době jsem rozpoznal tu sílu tance. So I came across a process called Biodanza. A šel jsem skrz proces, kterému se říká biodanza. Studied for many years and worked with this for about 14 years. A který jsem studoval asi mnoho let, konkrétně asi 14 let. And the creator of this, Rolando Toro, is just genius. Knew him personally, beautiful human being. I didn't get the name. Rolando Toro. Aha, takže a studoval s Rolandem Torem, který je vlastně asi hlavní představitel teda této cesty. And he showed me and inspired me in the potential of dance and connection and relationship. A byl to můj učitel, který mě otevřel vlastně to moje pochopení toho potenciálu, který tanec může nám všem otevřít a umožnit poznat. So years before I trained as a sculptor, I was always interested in being an artist, but didn't take that pathway. A nějak v této době jsem zároveň se zajímal i hodně o umění, chtěl jsem být sochařem. And when I started teaching dance, I realized I was sculpting, but we were sculpting in the group, in the magic of the moment. A když jsem potom pracoval se skupinama skrz tanec, tak jsem si vlastně uvědomil, že toto moje zaměření se v tom manifestuje tím, že vlastně vytesávám nebo formuju tu skupinu, jako kdybych vytvářel sochu. So I've also, around this time and before, was studying healing, energy work. A také jsem studoval práci s energií a léčení. Yeah, exploring tantra and creativity. A hlouběji jsem pronikl do tantry a do kreativních procesů. And deepening into shamanism, like really connecting with the earth magic. A potom velice hluboko do šamanismu a do spojení se zemí. Also went to the Amazon for a while and studied there. Taky jsem nějakou dobu strávil v Amazonii. Which is completely different study to university study, of course. Což je samozřejmě úplně jiné studium než někde na univerzitě. And it really opened me up to see the possibility of us as a multidimensional being. A tam jsem se opravdu otevřel těm možnostem toho poznání, že jsme multidimenzionální bytosti. I'd always been looking for this integration place. A vždycky jsem hledal, kde to všechno mohu integrovat. A lot of people were talking either about spirituality or daily life. Každý mluví o tom, že je něco jako spiritualita a pak je odděleně ten náš běžný život. And I kept feeling there must be a place for everything. Everything must be in its perfect place. A já jsem nějak v sobě cítil, že tady prostě musí být něco, co to všechno sjednocuje, kde se to může propojit. So on the dance floor, I started to weave together what I'd learned in meditation, tantra, psychology and everything. A našel jsem to na tom tanečním parketě, kde jsem to mohl všechno integrovat do té jednotné sochy, vytesané z té tantry, ze šamanismu a ze všech těch mých cest do toho nitra. In meditation, I found I was kind of somehow separating from the world, and now I found myself really joining with the world, but with the power of meditation. A v meditacích jsem opravdu cítil, že jsem spíš jako oddělený od toho světa a když jsem tu meditaci přenesl na ten taneční parket, tak se to všechno propojilo, že vlastně to sjednocení na tom parketě probíhá v tom přítomném okamžiku. So in terms of the dance process, I stayed with Biodanza for about 14 years. Takže v tom procesu, kdy jsem studoval biodance po tu dobu 14 let. And then just found myself just like creating my own sort of forms around this. A v té době se začaly ve mně probouzet vlastně myšlenky o tom, jak to rozvinout do dalších forem. So one major shift was seeing from a dance class to a dance journey. The journey was significant. A asi zlomovým okamžikem bylo, když jsem z toho tanečního workshopu najednou sám v sobě cítil, že to přechází do taneční cesty. I've always loved mythology and Joseph Campbell, the hero's journey. A vždycky jsem miloval mytologii Josepha Campbella, kdy je to o té cestě hrdiny.
So the simple process is you begin from here in the daily life, you go into great mystery, then you return to the daily life, but bringing the treasure of the journey. A vždycky mě fascinovalo, kdy my začneme s tím denním životem, pak vstoupíme do té hlubiny toho mystéria, tam najdeme ten poklad a pak ho zase vyneseme zpátky do toho našeho běžného života a tam se ho naučíme používat. So in a dance journey, you can walk in stress to be revitalized and go home with new vision. Takže vlastně do toho tance vy můžete přijít, tam vlastně v tom prožitku v sobě něco objevit a pak si to vzít sebou zase do toho vašeho života. And the beauty is you're doing it in a shared space, in togetherness with other people. A ten přesah a to, co je na tom opravdu krásné, je, že je to ve sdíleném prostoru, kde vlastně to prochází celou tou skupinou, která v tom prožitku se může propojit. I've always been interested in a sort of tribal life and the indigenous way of being. And found in the Western world we sort of disassociate from this, we disconnect a bit. A vždycky jsem vnímal, že my v tom našem západním způsobu života se trošku vyčleňujeme z takového toho komunitního sdílení a Guy tomu říká takovému tribal life, tomu životu toho kmene. When we live so separate, we enter solitude and the suffering of that, depression, isolation, these things. A to nám právě přináší do toho života stavy depresí a pocity izolace. But when we tribalize, when we come together, we start to feel the mutual resources and empowerment together. A když do toho našeho života vstoupí ten kmen, anebo my se staneme tím kmenem, což se může stát na tom tanečním parketě, tak se toto přemění. Můžeme vlastně znova nalézt tu komunitu a přes tu komunitu objevit ty hodnoty, které jsme zapomněli používat. So often in a dance journey, we begin with an intention, like a group intention and personal intentions. Takže vždycky na té cestě začínáme se skupinovým záměrem, a to je důležité, které se potom stane tím je záměrem toho jednotlivce. You can also see intention as prayer, as mission, as purpose. Vždycky můžete vidět ten záměr jako určitou modlitbu, určitou misi a určitý úkol, který chceme splnit. This was another major principle I work with, is the unity of energy and consciousness. To byl další princip, s kterým jsem pracoval, a to je to propojení toho univerza a našeho vědomí. So the consciousness in this case is the clear intention, like stating your choice. Takže to vědomí je ten náš jasný záměr. You could be dancing for healing, for the resolution of relationship, for new business, prosperity, this kind of thing. Takže ten tanec se vlastně potom stane tím, co chcete manifestovat. Buď to váš obchodní záměr, vaše vztahy, nebo vaše uzdravení. So I started to notice lots of people have got great intentions, beautiful visions, but it doesn't manifest. Takže zjistil jsem, a moje zkušenost je taková, že mnoho lidí má vize a i skvělé záměry, ale neví, jak je manifestovat. When you bring the energy to it and align together, this perfect marriage, this is how manifestation happens. A až v případě, kdy do toho záměru vneseme tu správnou formu energie, tak je to ta nejlepší kombinace pro ten sňatek a vznik vlastně té formy z toho našeho záměru. So there's one particular process within the dance form called dream dancing. A jeden konkrétní proces v tom tanci nazývám snovým tancem. So you're clear in your intention and vision, you breathe into it, energize it, and then become it in the dance. Takže nejdřív si vybavíme tu naší vizi, začneme ji propojovat s naším dechem a potom ji propojíme do našeho tance. I think it was Gandhi who said, be the peace that you want to see in the world, be the vision you want to dance into the world. A myslím, že to byl Gandhi, kdo říkal, buďte tím mírem, který chcete vnést do toho světa. A já říkám, buďte v tom tanci tou vizí, kterou chcete manifestovat ve svém životě. So it's like we're drawing down our prayer into the body, into the feeling, into the expression.
Takže my si stáhneme do té skrz tu naší modlitbu, naší emoci do toho našeho prožitku a skrz naše tělo a skrz naší, řekněme, energii to potom můžeme přinést na zem. And when we dance together, we empower each other's vision, expression. It gets stronger and stronger. A když tancujeme spolu a v tom kmenovém propojení, my si to můžeme znásobit, tu energii, a tím to dostane vlastně ten správný náboj pro to, aby se to mohlo udát. So part of the work as well is what we call heart sharing, actually sharing what you're really feeling on the inside, outside. A část té cesty já nazývám propojení srdcí, co vlastně můžeme sdílet na té společné cestě. So the dance floor includes everything, thinking, feeling, sensation, energy, presence, everything. Takže ten tanec reprezentuje úplně všechno, naše myšlenky, naše pocity, naše energie propojené. Also introduce a process which is called shadow dancing. A zároveň taky představuju v té cestě zase metodiku, které říkám tanec stínů. So my view is that we are essentially made of love and life. A z mého pohledu my jsme tvořeni can you say it again, life and life? Love and life. Ze života a z lásky. It's not just my view, it's pretty universal. To není jenom můj pohled, ale je to takový univerzální pohled. So the question is, why do we not all feel this? Why do we not live like this? A tak vlastně se ptám, proč to necítíme, proč takhle nežijeme doopravdy. Because somewhere along the way we get addicted to the obstacles. A já si myslím, že to je proto, že se někde v průběhu té cesty začneme ulpívat a začneme být závislí na těch překážkách. So we don't present ourselves, I'm a being of light, I'm a problem of stories and things. Takže v podstatě v tom životě se nereprezentujeme jako bytosti světla, ale jako balíček plný problémů. So the shadow dancing acknowledges that we've lost our way a little bit. Takže v tom tanci stínu vlastně si můžeme uvědomit, kde jsme vlastně ztratili trošičku tu nit. Yeah, we get caught in the mind, we get caught in the cultural expectations. Kde jsme se vlastně nechali chytit v nějakých myšlenkových procesech a v nějakých, řekněme, kulturních přesvědčeních a v nějakých výchovných procesech. I mean, some people call this a matrix. We've fallen asleep in the matrix. A někdo to nazývá matrixem, že jsme vlastně usnuli v tom matrixu. So it's very popular these days to call it awakening, but we're actually just waking up from this sleep to reconnect to who we really are. Takže my to nazýváme vlastně probuzení, že se probouzíme na té cestě se probouzíme a v ten daný okamžik si uvědomíme, kdo doopravdy jsme. It's not always very comfortable. A ne vždy je to pohodlné. Yeah, I think as Adyashanti said, enlightenment is a real death process. It's full of suffering. A já jsem nechytila to jméno. It's a death process. No, ale who said it? Adyashanti. Okay. Adyashanti řekl, že je to vlastně cesta smrti. Because we're dying to the attachments, we're dying to all the things that we think we are, which we're not. Takže my vlastně díky tomu poznání necháváme umřít ty naše předsudky, to naše ulpívání. So quite symbolically these days, we're peeling off the mask and revealing our real face. Takže je to taková symbolika toho, že my sundáváme si ty masky a vlastně začínáme poznávat ten opravdový život. So in terms of dance, it's not about performance, it's not even about being seen or recognized, it's really about the self-expression from inside out. Takže ten tanec není o nějakém představení, ale o tom, abychom dokázali vyjádřit nás samotné. And inviting the dancers to begin from here, wherever here is for them. A vlastně je to takový pozvání pro ty, kdo tančí, aby se tomu vnitřnímu procesu otevřeli. We use very simple processes, beautiful music, breath, movement, connection, simple things. A používám k tomu vlastně relativně jednoduché procesy, náš dech, hudbu a ten pohyb, ten tanec. And in the presence of others and willingness, this really causes a lot of transformation. A vlastně to propojení s tím kmenem, s těmi ostatníma a ta naše vůle se tomu otevřít a vlastně spouští celý ten proces. Again, some of us are struggling with our shadows all alone, and suddenly in the presence of others you're dancing and finding the freedom.
A my často, když jsme o samotě, tak máme problém s tím, abychom ty naše stíny dokázali zpracovávat, ale když se tomu vlastně otevřeme v té skupině, tak je to taková velká pomoc, abychom se nebáli toho procesu. And the problem's not always a problem. Often it's a gift in disguise. A problém není vždycky problémem. Většinou je to dar z nebes. Doesn't mean you're going to like it. Ale to neznamená, že to budeme mít rádi, že to je pohodlné. But looking back through my own life, the struggles and challenges and obstacles have really made me strong and clear and powerful because of them. Ale když si to vezmeme z toho komplexního pohledu, tak ty naše, řekněme, překážky, ty úkoly, které jsme museli překonat, nás posilují, vždycky nás udělají silnějšími na té cestě. So this is good news. From our wounds to our gifts, we can transform everything. Tak tohle je velice dobrá zpráva, protože z těch našich zranění my můžeme vytvořit vlastně tu naši sílu a té naší manifestace. I've worked with thousands of people. This is not theoretical. Just to see magic and miracles happen on the dance floor. A tohle to není jenom nějaká teorie, já to vidím opravdu na tisíci lidech, s kterými pracuju, kde se to opravdu děje na tom tanečním parketě a není to žádná mystérie, je to prostě ta realita toho procesu. So when people feel free, when they feel respected and seen and held, they just naturally unflower. A když se lidi cítí, že jsou ochráněni a prostě nikým neposuzování, tak ten proces toho jejich vnitřního otevření se stane úplně přirozeně. Back in the 60s and 70s, there's a lot of talk about the peak experience. Zpátky v těch 60. letech se hodně mluvilo o takovým jako vrcholovým prožitku. So it's about creating an optimum environment. A mluvilo se o vytvoření optimálního prostředí. And it's a bit like the principle of gardening. You know, healthy soil, the seed will grow by itself. A bylo v tom hodně filozofie ohledně vlastně zahradnictví v tom přeneseném slova smyslu, kdy jenom v té úrodné půdě můžeme vlastně vypěstovat ty naše plody a vlastně ta zahrada je potom úrodná. So the beginning part of any journey is all about safety, rooting, connecting, tribalizing. Takže vlastně každý začátek té cesty je o tom, abychom tuto půdu připravili, o tom propojení, o tom vlastně kmeni, o těch silných kořenech, který musíme nejdřív na tom začátku podpořit. We might do some release work, sort of opening up some space on the things we're attached to. Takže na tom začátku děláme i nějaké očistné věci, abychom ze sebe mohli propustit nějaké věci, které jsou pro ten proces důležité, aby ty základy opravdu byly pevné. Then working with some breath and some movement to do the transformational process. A pak pracujeme s dechem a s pohybem, abychom vlastně započali ten proces transformace. So in this moment, you've released your stress, you've turned it into vitality, you now bring in your intention. Takže v ten moment, vlastně, když se propustí ten stres, tak se vlastně můžeme otevřít tomu, abychom začali přijímat tu vitalitu, abychom vlastně ten život do toho mohli vnášet. And then you bring energy into this, and then you manifest, express. A pak do toho všeho přineseme ten správný poměr energie a to nám umožní to všechno manifestovat v těch našich životech, v té realitě. Because you don't want to create your dreams from your stress. It's not going to happen. Protože nechceme nikdo přeci realizovat ty naše sny z toho místa, kde se nacházíme ve stresu, ale naopak. A lot of people do in the culture. It's like they force things with will, they push, they're trying to achieve goals, and there's a lot of effort involved. A to je velice běžné, že naše cíle chceme realizovat tím, že to takzvaně chceme urvat na sílu, že do toho dáme hodně jakoby takový ty síly, která jde přes moc, která není vlastně v té synchronicitě. So a lot of people think you have to work hard to get somewhere, but really we're working smart. We're connected to the flow state. A není to o tom, kolik práce a hodin třeba do toho věnujeme, ale jak jsme vlastně vnitřně chytří, abychom chápali ty procesy, které nám umožní vlastně nastoupit do toho flow, které nám tu manifestaci v podstatě zprostředkují. Yeah, so maybe you've heard of the law of attraction, but we become magnetic as our dream.
Then we connect to the synchronicity fields and then we express from this. Takže možná vlastně vám to připomíná to law of attraction, zákon přitažlivosti, ale co my vlastně děláme je, že my si vybudujeme ten řekněme, první bod, z kterého vycházíme, dostatečně stabilní, pročištěný a připravený na to, abychom v podstatě jenom se otevřeli tomu toku a na tom se nechali vést k tomu, aby ta manifestace byla takzvaně bez toho úsilí. So there's two main differences or different directions in the dance journey. One is the manifestation of things and dreams, and the other is entering to pure presence. Takže jsou tam takové dvě větve toho tance a to je, že jedna je to uvědomění si těch snů, to vlastně, že najednou jakoby dokážeme v té plné hodnotě jako pochopit a uvědomit si, kam směřujeme a kým jsme. A ta druhá linie je vlastně, jak je nasměrovat tím správným směrem, abychom je mohli zrealizovat. So the second stage of the class is really about resting, relaxing, slowing down. A the second one? Takže ta druhá vlastně etapa je hodně o zpomalení, o odpočinku, o takovém tom pozastavení se. So this journey is what I call intimacy. A tady ta cesta je vlastně taková forma určitého intimního propojení. As we start to relax, our energy softens and opens. Protože když začneme relaxovat, tak naše energie se velice zjemní, ale tím se znásobí, tím se zároveň s ní i propojíme v tom vědomí. So we switch from the doing mode into receiving, to resting, to surrender. Takže my se vlastně úplně přepneme z toho, jako já dělám, do toho já odpočívám a já přijímám. So just imagine for a moment, you let go of the project, let go of the agenda, let go of the doing. Takže vlastně představte si, že vlastně opouštíte se z toho napojení se na to já dělám, na to já přijímám a já vlastně jakoby následuji. Give yourself permission to do nothing. A dát si svolení k tomu, abychom nedělali nic. Yeah. So you let go any attachment to thought, sensation, emotion, you keep dropping it. A dovolíme si vlastně nechat všechny myšlenky stranou a postupně vlastně se od toho odpojujeme a jdeme hlouběji a hlouběji do toho vlastně, kdy neděláme vůbec nic, kdy jsme jenom pozorovateli. So sometimes at this point in the journey, people are lying down and there's a little drum journey happening. A v této fázi té cesty lidi většinou opravdu odpočívají i fyzicky, že je nechám ležet a pracuji s bubny v jejich vědomí. And this is so healing and rejuvenating for us because we start to free fall into source energy and feel that we're held by life. A to je přesně ten okamžik, kdy se opravdu uzdravujeme a kdy se otevíráme tomu nejvyššímu zdroji. Words like contentment make sense in this. A v tom to slovo, řekněme, naplnění hraje obrovskou roli. So in this second stage of the journey, we're really rebirthing ourselves, renewing, revitalizing very deeply. A v té druhé části té cesty my opravdu v podstatě projdeme takovým znovuzrozením, kdy vlastně znovu nabíráme tu sílu, ale už z jiného úhlu našeho pohledu. Now all of this meets a very important transcendental need that we have as humans to connect to the deity, the life force. A to je vlastně to nejdůležitější pro nás jako pro lidi, abychom byli schopni se propojit s tím, co nás přesahuje, s tím božským principem. So in this state, we're no longer functioning as a personality, but as presence, as awareness. A v ten okamžik my přestaneme fungovat jenom jako nějaký individuální člověk, ale opravdu jako forma existence v tom přítomném okamžiku. So you're breathing in, breathing out, and you recognize I am the breath. It's that simple. A v tento okamžik si uvědomujeme, že se nadechujeme a vydechujeme a že to je všechno, co vlastně nám přináší ten přítomný okamžik pro to naše bytí.
Now my work, some of my work's called the Dancing Heart Path. The other work is called the Colibri Heart Work. A takže ty cesty, které já realizuji s lidmi, je cesta tančícího srdce a the Colibri Heart a cesta kolibřího srdce. So the Dancing Heart is all about allowing your heart in presence to dance. A v tom programu té cesty tančícího srdce je v podstatě propojení se s naším srdcem a nechat ho vlastně promlouvat v tom tanci. Colibri Heart, let the hummingbird inside you fly free, really express. A v tom programu, který nazývám Cesta kolibřího srdce, je to o svobodě, o tom, že necháme promlouvat tu energii toho kolibříka a ten nás vede v té svobodě k té naší seberealizaci. Sometimes in a journey, I just invite people to step into the circle and just clap them just for being. Didn't get this one. Sometimes people just step into the circle, we just give them a clap just for being who they are. A někdy si lidé jenom stoupnou prostě do středu toho kruhu a v podstatě celá ta skupina jim zatleská. So often caught up in doing, status, arriving, we forget to just notice we're here, we're alive. A je to vlastně jenom takový ukázání, že dost často stačí k tomu našemu hlubšímu uvědomění si, že to naše okolí si uvědomuje, že vůbec existujeme. Jo? Že ten kolektiv, v kterým se nacházíme, není slepý k tomu našemu životu, ale že vnímá, že opravdu jsme. So very simple terms, the depth of this work is about connecting to presence and then consciously creating the life you love. Takže vlastně takový to core té práce je, abychom si uvědomovali tu naší přítomnost, nejenom tu přítomnost, ale co v té přítomnosti reprezentujeme a potom to přinesli do té kvality našich životů. And supporting others while feeling supported at the same time. A tím můžeme právě potom podporovat ty naše blízké nebo lidi okolo nás právě tím, že dokážeme podpořit sebe sama. So people feel very confident in themselves and who they are, in their gifts and talents. A lidi se začnou cítit vlastně velice sebevědomí v tom, co jsou jejich talenty a co jsou jejich dary. Instead of all trying to be the same, just recognizing the difference that we are. A než abychom vlastně zapadli do takové šedi, tak vlastně najednou si uvědomíme tu naší unikátnost, co opravdu v té celé lidské společnosti my jako jednotlivec reprezentujeme. So in my Dancing Heart Path School, we create projects together as a team to take out to the world, to transform, make a difference. Takže já vlastně v té skupině pracuji na tom, abychom si toto všechno uvědomili a díky tady tomu poznání to dokázali vnést do celého světa. Taking the principles and what they've realized as the heart awakens and how to share that with other people. A vlastně ty principy toho uvědomění, když se probudí to naše srdce a tyhle ty principy, které fungují vlastně v té komunitě, tak je pomáhám vlastně implementovat i do celého našeho fungování v lidské společnosti. And for me, this really answers the question of the meaning of life is to be in your heart and to express your gifts. A to je pro mě vlastně smysl života, pochopit, co je volání toho mého srdce, co jsou ty moje dary a jak to vlastně aplikovat a používat v tom životě. And to support others and sharing their gifts and to feel the gratitude in this when we do this together. A vlastně díky té podpoře, kdy my si i sdílíme ty naše dary, tak podporovat rozkvět toho života. And it's a lot more simple than people think. A je to mnoho jednodušší, než si lidi myslí. It's very complicated to create this false persona, to get lost into the world and chase status. This is very complex. Je to velice komplikované vlastně vytvořit si ten obraz člověka se všemi jeho problémy a se všemi jeho starostmi. Tady to je jednodušší cesta. That's why people are stressed because they're not living in their nature and their truth. A to je vlastně důvod, proč je stres v našich životech, a to je, protože si neuvědomujeme tu naší pravou podstatu a tu naší přirozenost. So the more the truth of the heart is recognized, the more it comes into presence.
Takže čím víc my si dokážeme uvědomit, ale opravdu vnitřně jako pochopit, co je vlastně, co v těch našich srdcích opravdu je za to poznání, tak o to víc vlastně si dokážeme pochopit i smysl našeho života. So many people struggle with self-image, body image, trying to be something they're not or cannot be. A mnoho lidí vlastně se snaží stylizovat do něčeho skrz třeba toho, jak vypadají, nebo jakým způsobem se snaží vystupovat, ale to zase to je jenom nějaká přetvářka, to není to jejich pravé uvědomění sebe sama. Instead of seeing someone for what they are, not what they might be or can be. Takže místo toho, aby si uvědomili, kdo opravdu jsou, tak si pořád vlastně nechávají zanést tu mysli tím, co by všechno mohli být, nebo jak by se mohli do něčeho stylizovat. So just imagine all the energy you can free up. Maybe you stop trying to please, to fit in, to do, to perform. So this huge amount of energy is freed up in your system. Takže si můžete představit, že tady je vlastně prostě nekonečný zdroj té energie a jediné, co musíme udělat, je prostě se pozastavit a uvědomit si, kým jsme a přestat vlastně konat a začít přijímat a díky tomu to potom integrovat v jiné podobě. I mean, we give ourselves permission just to be ourselves. A vlastně jediné, co k tomu potřebujeme, je svolení nás samotných k tomu, abychom byli tím, kým doopravdy jsme. I've been working with thousands of people over many 30 years, and people just relax into their presence, and then all the gifts just shine. People just shine like this. A já pracuji s lidmi po celém světě, je jich tisíce, kteří prostě se opravdu dokáží potom propojit se svým srdcem, uvědomit si a zrealizovat je to překládám se angličtině, jak zrealizovat úplně mě v češtině, ale pochopit, kým doopravdy jsou a z tohoto uvědomění potom transformovat celý svůj život. The main problem is we create a problem of a false personality which is separate from everything. A vlastně jediný problém, který máme, je, že si vytvoříme falešnou identitu, s kterou se identifikujeme a z tohoto pohledu my potom žijeme ten náš život. To je vlastně ten jediný problém. So when you wake up to your heart, you realize there is no problem. A když se probudíte do svého srdce, tak zjistíte, že tady není žádný problém. There never was a problem. A že tady vlastně nikdy ani žádný problém nebyl. So it's quite a joyful moment to realize Takže to je opravdu takový skvělý moment, když si tohleto všechno uvědomíme. Spend your whole life and money trying to fix a problem that was never a problem. Že tady jsme se snažili celý život vlastně vyřešit problémy a nejenom jsme na to obětovali hodně času, ale i třeba financí a pak zjistíme, že tady vlastně žádný problém vůbec nebyl. So my vision and feeling and the way I live is that there is no problem. Takže ta moje vize nebo ten můj pocit je o tom, že tady není žádný problém v našich životech. It doesn't mean there aren't challenges, but these are strengthening. These are part of the initiation process. Ale to neznamená, že tady nejsou výzvy v tom životě, ale to je vlastně součást toho našeho růstu, té naší síly. But essentially your heart has more and more opportunity to come more and more into presence, more aliveness. Ale ve výsledku, díky překonání asi i těch výzev, se učíme čím dál tím víc naslouchat tomu svému srdci nebo hlasu svého srdce a žít tím daným přítomným okamžikem. The more alive you feel, the more you want to connect, the more you want to express, the more you want to live very naturally. A čím víc toho života cítíme, tak jsme vlastně zároveň okamžitě otevření tomu ten život i přijímat v tom jeho plném potenciálu. But when I first started teaching, I only taught children for many years. Když jsem začal učit, tak jsem učil jenom děti na začátku. And they get it very quickly. A ty to prostě pochytili okamžitě, co vlastně jim předávám. Be yourself, play, create. Simple. Úplně jednoduše, proto přijali okamžitě, jako aby byli sami sebou, aby z této roviny byli kreativní a potom vlastně realizovali sebe sama. But then we get older and we lose touch with that joy, that spontaneity, that pleasure, that play. A jak se stáváme starší, tak vlastně tohleto napojení my ztrácíme, my tu schopnost zapomínáme. We get all serious about an identity that's not us. A stane se opravdu vážnými a velice lpíme na té naší identitě, kterou jsme si vybudovali.
So I see essentially the crisis in humanity is loss of contact with authentic self. A co já vidím je jako vlastně takový problém, je, že jsme jenom ztratili ten kontakt s tou naší opravdovou individualitou, s tou naší pravdivou individualitou. So we're resolving issues of stress. When you connect to your heart, the heart relaxes. So this is resolved. A tím se vlastně všechno vyřeší, protože jakmile se propojíme s naším srdcem, tak tohoto všechno vidíme a vlastně ten problém opravdu sám od sebe zmizí. And then you have the energy to create, to line up with your intentions and to manifest. A najednou máme tu energii, prostě abychom se dostali do té synchronicity s těma našima záměrama a v podstatě můžeme být najednou těmi, kdo je tvoří v té realitě. So really, what I'm up to in the dance journeys is lots of tools and techniques to relieve us of our stress and connect us to authenticity. Takže vlastně na tom tanečním parketě já používám mnoho technik, které kombinuji, abychom za sebe dostali tuto formu stresu, abychom se propojili s naším srdcem a tím pádem mohli se propojit s tou naší pravdivostí. Jesus said you can know something by the fruits. I mean, people seem to get happier and happier and happier doing this work. Please say it again. Jesus said, know something by its fruits. This is how you measure the worth of something. Takže Ježíš řekl ne. So it's like a tree. It's like a healthy tree produces good fruit, yeah? So you can know the value of the tree by the good fruit. Takže vlastně, když si uvědomíme vlastně tu kvalitu toho ovoce, tak můžeme vlastně, až vlastně po tom uvědomění, co ta kvalita toho ovoce je, tak si uvědomíme i tu kvalitu našich životů. So the test for me is not what I think about it, but what actually happens on the dance floor. Takže vlastně je to o tom, abych si uvědomil, že to není o tom, co si já myslím, ale co se opravdu děje na tom tanečním parketě. I see people getting healthier, happier, more expressed, more confident. These are the fruits. A já vlastně vidím, jak ty lidi díky té cestě se najednou začínají rozvíjet do zdravých, sebevědomých lidských bytostí. And everything's welcome. You can be sad, you can be happy, you can be expressive, you can be still. Everything's welcome. A to jsou vlastně ty plody, které já potom vidím v tom plném potenciálu. A všechno je možné. Prostě můžeme zde prožívat i ten smutek, můžeme zde prožívat vlastně všechny formy těch našich emocí. Ale právě proto je vlastně to ovoce nebo vlastně ty plody, které potom dokážeme sbírat vlastně díky tomu procesu, který nás provází v té komplexnosti a v té plnosti, v té naprosté kvalitě. So it's not called ego dance or illusionary self dance, it's the heart dance, the dance of the heart. Takže to není tanec našeho ega, anebo našich iluzí, ale je to opravdu tanec našeho srdce. Not the heart as a romantic idea or some philosophy, but the heart as pure presence. A rozhodně ne jako nějaký tanec srdce, nějaké filozofické školy, ale jako ta čistá přítomnost energie srdce. And the more you relax into this, the deeper and more expansive it becomes. A čím víc do toho se uvolníme, tak tím víc to expanduje. Another teacher, Gangaji, talks about awakening and then maintaining. A Gangaji, jeden z učitelů, říká, že to probuzení, že jedna věc je to naše probuzení, jo, to awakening, ale ta druhá důležitá část je to udržení toho stavu. So for me the first stage, I call it the trampoline effect. A v tom prvním stádiu já tomu říkám takový trampolínový efekt. So he says, I'm awake. To jste myslím možná pochopili z náznaku, ale je to jak když skáčete na té trampolíně, jednu chvíli se cítíme opravdu jako probuzení a během zase okamžiku vlastně jsme všechno zapomněli. And you're bouncing between your authenticity and your old story of self. A vlastně my skáčeme jako takový prostě pingpongový míček možná mezi těmi stavy toho probuzení a mezi těma starýma vzorcema. It's like here we're living in a goldfish bowl and here we're living in the ocean.
Jo, takže vlastně v chvilku žijeme prostě v tom akvárku, jako taková ta zlatá rybka, a chvilku žijeme v tom oceánu. The ego is still water, still part of the wholeness, but it's just held in a goldfish bowl. A to ego je pořád vlastně součástí toho oceánu, ale drží nás vlastně jako tu rybku v tom akvárku. But when you really just fully get it, you recognize I'm the ocean, I'm just the water, with loads and loads of interesting breaking waves. A vlastně v tom okamžiku, kdy zjistíme, že tam není to akvárko, že jsme jenom ten oceán, že jsme jenom ta voda. So it's not either I'm a spiritual being or a human being. It's that I'm this oceanic spiritual being expressing through the waves of humanity. Tak najednou vlastně zjistím, že já nejsem jenom prostě buď to jako spirituální bytost nebo jako člověk, ale že jsem prostě tím vším a že jsem celým tím mořem. And in the dance journeys, people are just practicing sustaining heart presence. A na té taneční cestě lidi prostě jenom se naučí v tomto přítomném okamžiku a v té hladině toho naladění na své srdce žít. So after a while it becomes ordinary, it becomes normal, beautiful, natural. A vlastně za chvilku se to stane úplně běžnou součástí těch našich životů. And you start to wonder why you felt so separate and depressed in the past. A najednou začneme přemýšlet o tom, proč jsme se vlastně cítili tak depresivní a vlastně v pocitu nějaké oddělenosti od světa. So, my recommendation is connecting community. Takže takový můj vzkaz je vlastně společnost, která je propojená. Dance often, eyes open, eyes closed. A prostě tancujme se zavřenýma i očima, i s otevřenýma. Yeah, give yourself permission to be you, and then just be you. Dovolte si být vámi, být sám sebou a opravdu tím buďte. Don't be so worried about other people's expectations, opinions. Stand up for your truth and act on them. A moc nepřemýšlejte o tom, co si o tom myslí druzí, jaký na to mají názor. Prostě tím jenom buďte. And practice seeing it in others, encouraging others, so you do it together. A toto je dobré praktikovat právě v té komunitě, sdílet to s ostatními, protože tím se to vlastně předává a rozšiřuje dál. For me, the dance floor is a practice ground for how to live a good life. A pro mě je ten taneční parket v podstatě takovým cvičebním prostorem, kde si ty zkušenosti můžeme integrovat a potom je používat v těch našich životech. So we're practicing relationship, self-expression, resting, joy, these kind of things. Takže tady vlastně na tom tanečním parketě to procvičujeme naše vztahy, naší komunikaci a všechno si to potom můžeme používat v našich životech. So coming back to Sahaj Yoga. Aha, takže já se vrátím k té Sahaj józe. In my view, it's about dancing meditation. Takže z mýho pohledu je to vlastně meditace v tom tanci. Dance on the dance floor, dance in your relationships, dance in your workplace. Takže vy potom začnete tancovat na tom tanečním parketě, ale začnete tancovat ve vašich vztazích, ve vaší práci. Je to takový tanec. Sometimes physically dancing, other times inner dancing. Někdy je to prostě ten fyzický tanec, ale je to potom především ten vnitřní tanec. When we're dancing, we're alive, we're present, we're joyful, we're here. A když tancujeme, tak jsme prostě šťastní, jsme opravdu pohlcení tím přítomným okamžikem a je to nádherný prožitek. So all the things I spoke about earlier, the different stages of the journey, I weave all of that into what I offer. A když jsem vlastně mluvil o těch různých etapách té cesty, tak vlastně v tom tanci se to všechno integruje. So that's pretty much what I do in a few moments. tak tohle je vlastně, co já dělám a v pár větách. Thank you, Guy. You answered fully on my simple question. And I just hope that everybody who listen to our conversation will understand the deep meaning of what your message is and what you are trying to spread in the world. Takže já moc Gájovi děkuju, že vlastně na moji jednoduchou otázku
dokázal odpovědět v takovémhle plném měřítku té hloubky toho sdělení a že ten vzkaz, který chce předat tomu světu, bude v tomto našem povídání patrný. Thank you, Guy, for coming. Děkuju Guyovi, že přišel. A já doufám, že Guy bude tady s vámi pracovat i přímo ve studiu Moksha. Už chystáme hodně jeho workshopů, které vlastně můžete potom přímo poznávat i tady s námi ve studiu Moksha. Thank you. Thank you.